jednoduché měření obsahu vody v medu. Si vyberu třeba tady tento. Sám si zkusím vzít třeba ten zavíčkovaný. Tři kapička. Faktometr. Tak, zkusím se kouknout. A jsme tak 17,5 toho nezavíčkovaného. Nevím, jak to půjde vidět, zkusím to. Se tam vidět nepůjde asi. Tak, vyčistím si to. Vyčistíme. Zkusit tady tento krajní ještě. Tak. Je vůbec nemá výčkované. Druhý konec žigulku. To neovlivním. Tak. Změříme a jsme 17,8. Tady je to trošičku víc té vody, ale na vytáčení to je, jak to má furt 18. A můžeme pro srandu zkusit ještě ten zavíčkovaný. Zkusím vzít třeba tady z toho středu. Já musím vzít co jiného, něco neuvědní. Tak. Tak, dáme zase kapičku. A paradoxně 18. Takže zavíčkovaný má 18, nezavíčkovaný má i pod 18. Tak, jenom takové rychlé měření, než začneme vytáčet. Jinak refraktometr, to je asi klasika, to asi zná každý. Ten, kdo začíná, nebo možná jak to vidí. Něco podobného je i na obsah cukru při kvašení. To je různé typy.